Tohle to vlastně je můj stativ, jo, senka vlastně, ok, ukázka, jenom. Senka takhle vlastně dám mobil, že jo, a prostě drží, jo, takže toto je vlastně můj stativ. Ty brďo, a ono má uschnul, káre, ten strom prostě uschnul, je to nastav větva, ale stativ drží furt, ty brďo. Čau, tady Kamil, vítám tě u tohle toho videa. Momentálně teďka se nachází na místě, na kterým jsem před rokem natočil své první video na YouTube. A v dnešním videu si vlastně zhrneme nějaký ten můj rok, co se vlastně za ten rok odehrálo. A tak vlastně mám i ten stejný vlastně vohos, jo. Tady ten vlastně modrý kraťasy, tohle jsou tričko stejný. Tady vlastně takhle vám dám na porovnání fotku z toho prvního videa před rokem, jo. Co se taková změnilo, tak mám trošku nabarvený vlasy a taky nakrátko, jakoby jsou víc ostříhaný. A mám i takhle jako vlastně černý brejle, jsem vlastně měl před rokem, tady taková zelená nožička byla, jo. Takže mám jináčí brýle. Za ten rok jsem se už naučil celkem dobře stříhat, jo? Když vlastně porovnáte tady moje první video s nějakým teďka novějším videem, tak už je jako propracovanější to nový video. I vlastně kvalita toho obrazu je taková lepší, protože jsem si koupil i nový mobil, jo? Tady vlastně mám ten svůj starý, jo? Na který jsem točil to svý první video. A jo, ty brdě, beru si mobil a jdem se podívat na nějaký statistiky. Takže vlastně své první video jsem na svůj YouTube kanál vydal 16.8., jo, 16. srpna. Což dneska už je 3. toho září, takže úplně to nebude jakoby nějak rok, jo. Už je to trošičku asi díl, nestíhám prostě. Ale to nevadí. Teď se tady vlastně podívám, kolik jsem vlastně za ten rok dosáhl nějakých těch věcí. Takže vlastně dosáhl jsem 29 odběratel, což je úplně úžasný. Vlastně zhlédnutí mého kanálu celkově je vlastně 2300, což je vlastně veřejný i ty odběratele. Vlastně moje nejlepší video byla Líheň z AliExpressu, protože vlastně tam byly i anglický vlastně jakoby název, jo. Takže to vlastně oslovilo více jako lidí. A taky vlastně tohle video mělo 28 lajků a má skoro 1500 zhlédnutí, což je úplně epický jako ty kráso, jo. Tohle video mě jakoby dost vyšvihlo nahoru, jakoby dá se to tak asi říct. Potom vlastně celkový zhlédnutí mých videí je 2300. Kámo, teď se dívám, že zhlédnutí svého kanálu mám taky 2300 videí taky. Okay. Celkově vlastně lajky, mám 110 lajků ze všech vlastně videí, což je úplně epický, super. A dislajků mám naštěstí jenom 6, taky super. A celkově vlastně komentářů na videích mám 38. No a jinak vlastně mám 70 veřejných hodin sledování vlastně mých videí a vlastně povinných je 4000, abyste to vlastně mohli mít spoplatněný to video. Což momentálně bude ještě asi dost dlouho trvat. Ale je to celkem jako neuvěřitelný, že prostě někdo sledoval moje videa 70 hodin. Nebo vlastně ti lidi to sledovali, vlastně dohromady se vlastně začetlo, že jo. Což je vlastně epický, jo. A vlastně musíte mít i těch 1000 odběratel, abyste taky mohli zpeněžený, což má teďka vlastně 29, což je ještě docela dost dlouhá cesta. Vlastně celkově tenhle rok s vydáváním videí to nebylo žádná sláva, ok, jo. Že jsem si vlastně moc jakoby ještě nějak, ani jako nevěřil, že to prostě jakoby budu nějak prostě dávat vejš ten YouTube, jo, že to prostě budu jakoby nějak dělat. Jasně nemám žádný jakoby čísla velký, ale ok, hele. Jakoby zatím je to baví, jo, je to prostě v mým volným čase jakoby taková věc asi. Taky vlastně, když jsme teďka za rok dali 29 odběratelů, skoro 30 teda, tak za ten rok by to mohlo být třeba dvojnásobek nebo klidně i víc, což by bylo taky super. Ok, a co říct prostě na závěr, jenom to, že vám chci strašně moc poděkovat, že jste tady se mnou ten rok byli, že jste dávali lajky, psali komentáře, dali odběr a doufám, že tenhle, respektive příští rok, bude ještě lepší, protože bych chtěl fakt jakože točit dost videí, jo. A dost jakoby aj z nějakých zajímavých videí, co by možná vás mohli bavit. Takže to bych jakože chtěl fakt jakože něco taky udělat. A jo, ty brďo, jakože můj sen je mít vlastně 1000 odběratel a 4000 vlastně veřejných hodin. Aby jsem si vlastně vyzkoušel, jak to vlastně vypadá na tom YouTube, jo, když vám vlastně přijde nějaká ta první výplata. A prostě chci si vyzkoušet, jak si prostě dá vydělat na YouTube, nic víc prostě nepotřebuju. Jen prostě ta nastá jakoby a hranice, prostě to bych jako rád dosáhnul, no. Takže o tom se vyslovil z toho videa bylo všecko. rok jsme tady byli vy se mnou. A doufám, že tady budeme ještě další rok a možná ještě klidně díl.
A jo, všecko to by teda bylo, takže se mějte úplně perfektně a čau. Boy 50.